protože dámy a pánové, jak říká jeden můj spolužák, růžová, to je aspoň barva. Takže Čakobego šílenci zdraví vás váš nejoblíbenější youtuber Modpool.cz, no a já vás dneska vítám u druhého videa ze hry Brawl Stars. No a předtím než začneme, hoďte like a odběr, hoďte mi follow na Instagram, za což budu velmi rád. No nic, my můžeme pokračovat v tomhletom videu. Dámy a pánové, jak vidíte, tak od minulého videa jsem se hodně posunul. Mám 800 trofy, což je jako neuvěřitelné. Taky jsem si od posledního videa jsem si odemkl 6 nových brawlerů a těmi jsou Ash, B, Frank, Gale, 8-bit a moje main postava Bibinka. Takže teďkom konečně můžeme jít konkurovat Neptunovi. No a dámy a pánové, jak vidíte, tak jakože trochu jsem se rozhrál za Glouberta, ale to mě baví, ale dámy a pánové, dneska nebudeme hrát Glouberta ani Showdown. Dneska budeme hrát Bravo Ball a budeme hrát Bibi. A jsou dva důvody. Ten první důvod je, že Bibi a Bravo Ball jsou Neptunovi oblíbené věci tady na Bravku. Akorát, že já jsem spíš Showdown hráč. A ta druhá věc je ta, že jak vidíte, tak já mám jenom 3v3 viktory. Tady je prostě vidět, že jsem prostě Showdown hráč. No, proto si dneska si zahrajeme mapu Super Beach z Bibi. A jako na téhle mapě je, dámy a pánové, Bibi skvělá brawlerka. Jakože neříkám nic, ale tady je Bibi prostě skvělý brawler. Sám jsem to zkoušel. Protože jakože jak jste vidět, tak jako už jsem nějaký pohádky na ní měl. Tak bylo vidět, že ano. Tak. Já tady musel vyzabíjet všechny. Protože tady moji Čakobego kámoší normálně. Kurva. Tak nevadí, no, tak jakože zajímá mě, kolik jako budu mít kilů. Ukaž ty moje kily. No jo, 7 kilů, nádhera. Nádhera. No, dámy a pánové, ale toto video točím přesně. No, toto video točím 4. února, takže ve středu, a vy toto video vidíte v pátek. Takže vy, když zrovna vidíte toto video, tak už je valentínská sezóna, kterou bych si chtěl koupit a chtěl bych získat tyto skin klíče, abych si mohl na Bibi koupit její Brawl Pass skin. Já vám přesně ukážu jaký. Myslím Brawl Pass skin. Kurňa, ne, to není Bibi, já myslím tady tu Justice Smasher Bibi, ale dámy a pánové, jakože rozhodoval jsem se mezi růžovou a modrou variantou, ale vyhrává to u mě růžová, protože dámy a pánové, jak říká jeden můj spolužák, růžová, to je aspoň barva. No, a má pravdu. No, ale já to nebudu okecat, a my jdeme hrát dál. Ale můj spolužák má pravdu. Růžová, to je aspoň barva. A dle mě na té Bibi to bude vypadat mega dobře. No, ale na Bibi už mám jeden skin. Za 1000 blingů, Bubblegum Bibi. Což jako taky není špatný skin. Jako neříkám, že není povedený, ale je to prostě jenom rare skin, který je náhodou mega pěkný. A divím se, že tohle je rare skin. Tohle by i mohl být v klidu super rare skin, jako. Ale hold, Supercell je Supercell, že ano. No. Barley si dal góly, proto je star player. To je fakt super. No, takže jako
Emska hraje dál se mnou a my dál pušujeme. Což jako je něco. Tak jdem na to. Oni mi vyžrali killy. Ty svině. Ty svině mi vyžrali killy. Dobrý. Já chci killy, sorry, jako. Jako sorry, ale já chci killy. No nic. No, jako kdybych zabil toho kolta, tak bych se jako postaral smíchy. Nevadí. A budu star player? Nebudu star player, logicky. A jako tihleti týpci jako chtějí hrát se mnou dál, tak jako já půjdu s nimi, ať jsem hodnej, jakože já budu hodnej kamoš. Takže tak, no. Hlavně jak je znáte, tak víte, že já jsem takovej ten chill guy týpek, co jenom chce hrát své bravko. No, to jsem já, váš morpulík. No. Tak, a vyhráli jsme. A s tou Emskou jako nechci, bože, jako. Já mám... Odměny. Kredity, ano, jak vidíte, otevírám si Max. A Chaos Drop. Tak ukaž. Dneska bude Epic. Nevadí. Kredity, to je dobrý. Jinak, dámy a pánové, dneska mě vidíte v leži, protože se mi nechtělo sedět, takže jako... Dneska mám takový leháro, dalo by se říci. Dobře, takže... Ty svoje pohárky na Bibi jsem jakože neviděl, takže tak. Jde proti nám 8-bit, Ed Gay a Badly. Ty vole, to mi neříkej, že ten fix je Čech. Oni je Davidko a Denis. Ty vole, ten fix je reálně Čech, no to mě poser. To mi neříkej, že ten... No to mi neříkej, že Davidko a Denis jsou buď Češi nebo Slováci. Ty vole, Davidko a Denis. Ty vole. To si je rovnou přidám do Friends. No. Jdeme dát další hru. Nevadí, tyhle. Escabas, ty vole. My už potkáváme tady Čechy, Slováky. Ty vole, za chvilku tady snad začne potkávat Snake Taga. Na 100%. Já to vím, totiž. Za chvilku tady budeme potkávat Snake Taga. A další tyhle ty Brawl Stars močky. No, a já jsem jedna z nich. What the fuck? Já zarábám těžké lovy. Dělejte, pojď Mortisy. Dobrý. Týmová práce s bratem Slovákem. Sigma. Tak, mám 1000 coinů, takže já si budu moct koupit gear. Takže si koupím shield gear, to je dobrý. Takže kupuji shield gear na poslední hru,
předtím, než budou reální hráči, no a tímto, a po téhle hře to videjko i ukončíme, ať to nemá 16 minut jako to minulé video. Ty vole, já mám 2x Barleyho v týmu, to se prostě stane jenom ty vole, jeden z nich se jmenuje Sigma, tak to bude, tak doufám, že Sigma bude dobrý hráč za Barley, protože pokud ne, tak mi jebne. Ne, tyhle, proč je ten arabský Barley, vole, AFK, vole? No jo, to je ten jejich arabský internet, co mají v té poušti. Už se jim to seká. No konečně, ten arabský Barley hraje. Konečně jsem tam možná ten jejich arabský internet. To prdele, já to myslel. Ne, já ochráním Sigmu. Já Sigmu ochráním. Sigma dal gol. Borec. Přidám se do Friends. Borec. No. Tak to je jako něco, no. No, dámy a pánové, no a v příštím videu ze hry Brawl Stars pušujeme 1000 pohádků, no. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, hoďte like a odběr, hoďte mi i followback na Instagramek, ať mi uděláte tím radost. No, do té doby mi nechyťte nějaký mor anebo něco. Já se s vámi loučím a u dalšího nějakého videa, třeba z Brawl Stars, tak zatím ahoj.